Vážené dámy a pánové, dovolte mi v prvé řadě poděkovat za čest promluvit k vám při této příležitosti pětního aktu u pomníku padlých československých letců ve druhé světové válce. S obrovskou pokorou a úctou se skláním před československými bojovníky za svobodu našich národů, za suverenitu a samostatnost naší republiky. Vzdávám čest všem, kdo bojovali, kdo umírali, kdo trpěli za obnovení samostatného Československa a během druhé světové války také za holé přežití našich slovanských národů. Věřím, že tak jako vy, tak také naše oficiální propaganda přestane rozlišovat bojovníky z východu a ze západu. A že se všichni shodneme v tom, že každý, kdo pozvedl zbraň proti nacistickému Německu a jeho spojencům, zaslouží naše nekonečné díky. Protože jen jim děkujeme za to, že jsme se vůbec narodili a že žijeme v České republice a nikoli v unifikované celoevropské říši pod diktátem Berlína. Nikdy prosím nezapomínejme na to, za co naši vojáci a nejen oni tehdy bojovali. Bojovali za svrchovanost suverenitu našeho státu, tehdy dvou státoprávních národů, Čechů a Slováků. Proti německému pangermanismu bojovali s myšlenkou přežití našich národů. Bojovali za svůj slovanský národ, proti koncepci odnárodňování Čechů a Slováků. Proti myšlence nadřazenosti západu nad východem. Komu to připadne aktuální? Má pravdu. Ten boj neskončil. Myšlenka nadřazenosti západu nad východem, myšlenka likvidace malých národů je všude přítomná, protože nikdy neskončí hlad velkých mocností po ovládnutí těch menších. Nikdy nezapomínejme, za co a proč naši vojáci bojovali. Jejich odkaz a dědictví je naše suverenita, jakkoliv je dnes omezená Evropskou unii. Pokud nechceme, aby jejich boj byl zbytečný, pak v jejich boji za náš národní stát musíme pokračovat. Přejme svobodu a svrchovanost všem národům světa a sami si svoji nenechme vzít. Čest a úcta památce všech, kteří za ni bojovali, trpěli a umírali. Děkuji za pozornost.